Na pražském náměstí Míru před kostelem svaté Ludmily proběhl již 14. jubilejní ročník vernisáže, pořádané střední a vyšší odbornou školou Michael. Před chvílí právě skončila první část Fest Michaelu v kině Lucerna. Jsme měli možnost hlédnout práce studentů oboru filmová tvorba. A nyní zde na náměstí Míru Fest Michael pokračuje výstavou prací fotografických, grafických a prací studentů oboru designu interiéru. Mám pocit, že každý ročník je lepší a lepší a kreativnější a kreativnější a že se jim to povedlo. Letošním tématem bylo 30 let od vzniku České republiky a i přes jeho náročnost a obšírnost si s ním studenti poradili na výbornou. Ze začátku tak to bylo jako celkem složitý, protože jako není to úplně můj domovský národ. Jsem rodila jako roce 2004, tak tím jsem se inspirovala, že akorát v téhle době se jako přestoupila Česká republika do Evropské unie. Letošní téma bylo docela složité, jelikož jsme měli jako široký spektrum, měli jsme vlastně otevřený vlastně možnosti, co jsme jako mohli jako navrhovat a bála jsem se, že to neuspěje, ale nakonec se podařilo to vyhrát. Střední a vyšší odborná škola Michael si zakládá na osobitém přístupu. Důkazem toho je, že celých 80% výuky je věnováno tolik důležitým praktickým činnostem. Bych chtěl předat, aby se pokusili dělat to, co je bavit, protože to je myslím, asi to je největší štěstí v životě, jako najít si práci, která vás bude bavit a do které se nebudete muset nutit. A já chci, aby prostě ty studenti jako k nám do ateliéru jako do toho filmového chodili, že se tam těšej, jo? Že jim neberem jejich jako osobnost, neberem jim jejich jako, jo, představy o světě a naopak je v tom se snažím podpořit. Dříve studenti neměli tolik možností a podnětů k inspiraci. Čerpat mohli pouze z novin, časopisů či knih. Na rozdíl od dneška, kdy na nás denně díky moderním technologiím vyskakují stovky, někdy až tisíce obrazových motivů. Ten vizuální útok je jako hrozně silný. Má to svý plus a svý mínus, ale myslím si, že ta možnost jako se inspirovat a mít snadnější přístup k tomu, co se děje okolo, co dělají ostatní lidi, může být výhoda. Vystavená díla studentů si můžete přijít prohlédnout na veřejných prostorách před kostelem svaté Ludmily až do 13. července.